Dobrý den, vážení diváci, sledujete zprávy televize Slovácko z Uherského Brodu. Sociální reforma je příčinou toho, že od 1. ledna byly veškeré sociální dávky z Městského úřadu Uherský Brod převedené na úřad práce. Odbor sociálních věcí ale nepřestal pomáhat občanům. Chrání děti i dospělé v nepříznivé životní situaci. Odbor sociálních věcí Uherskobrodské radnice doznal v letošním roce zásadních změn. Ta nejdůležitější se týká vyplácení sociálních dávek. Od nového roku přešly pod úřad práce dávkové agendy, to znamená příspěvky pro osoby v hmotné nouzi a pro osoby se zdravotním postižením. S těmi příspěvky a s tou agendou také odešlo od nás našich 8 kolegyň, které dnes tu agendu vykonávají pod úřadem práce. Činnost odboru sociálních věcí se teď zaměřuje především na přímo práci s lidmi, kteří se dostali do nepříznivé životní situace a potřebují poradit. V celém správním obvodu jde o stovky případů. Organizačně jsme vlastně v současné době rozděleni tak, že tady máme pracovnice, které vykonávají sociálně právní ochranu dětí, to je samostatné oddělení. A dále jsou tady, řekněme, ty terénní sociální pracovnice, které opravdu jezdí hodně do terénu a pracují přímo s rodinami nebo s jednotlivci, kteří tu péči a pomoc potřebují. Pak tady máme agendu sociálního kurátora. Ten se snaží podat pomocnou ruku osobám vracejícím se z vězení a mladým lidem, kteří mají za sebou ústavní nebo ochranou výchovu. Sociální pracovníci městského úřadu řeší i problematiku seniorů, osob se zdravotním postižením nebo duševním onemocněním, patologických hráčů nebo lidí závislých na alkoholu a drogách. Pokud je město Uherský Brod ustanoveno opatrovníkem osob zbavených způsobilosti k právním úkonům, zaměstnanci odboru sociálních věcí vykonávají nejen s tím spojenou administrativní činnost, ale často dané osoby také navštěvují, nakupují jim a vyřizují s nimi různé záležitosti na úřadech a v bankách. V posledních letech hrozí sociální vyloučení zejména lidem, kteří se ocitli v dluhové pasti. Odbor jim nabízí několik řešení. Ať už je to nějaké stanovení těch splátkových kalendářů, pomoc tím vůbec vyřídit, nějakým způsobem možná udělat si představu o tom, jaké ty dluhy jsou, což taky nebývá jako u těch občanů úplně jednoznačné, oni mají různě a vůbec sjednotit tu částku bývá trošku problematické. Pak samozřejmě se s těmi věřiteli domluvit na tom, jak to splácet, aby zase pro tu rodinu nebo pro toho člověka to bylo únosné, protože většinou jim opravdu zůstanou minimální částky. Já bych doporučovala, pokud někde už dluhy jsou, aby ti lidé přišli co nejdřív. V době, kdy hrozí exekuce a ztráta bydlení i rodinám s dětmi, není radno problémy spojené s dlouhodobou nezaměstnaností a dluhy podceňovat. Terapeutická Na svaté Justiny bojuje o přežití. Od Ministerstva práce a sociálních věcí se letos dočkala minimální finanční podpory. Musela tak omezit provoz a ukončit smlouvu s několika uživateli. Ani to ale možná nebude stačit. Zhruba 20 lidí s mentálním a tělesným postižením z celého Uherskobrodska má zájem využívat služeb terapeutické dílny svaté Justýny, kterou provozuje Uherskobrodská charita. Do neprostorného podkroví nad domovinkou se ale tolik lidí nevměstná. Místo toho, aby tamní pracovníci hledali prostory větší, bojují o to, aby služba, kterou momentálně využívá 12 lidí, vůbec zůstala zachovaná. V posledních 2 letech dílna fungovala i díky individuálnímu projektu Zlínského kraje spolufinancovaného Evropskou unii. Musím říct, že peníze byly dostačující na rozvoj i na novou pracovní činnost, i na vzdělávání zaměstnanců. Tohle skončilo v prosinci loňského roku. Dostali jsme asi 7% požadovaných prostředků z 1,5 milionu 141 tisíc, tak bohužel teď jsme teda velmi v krizovém režimu a naše činnost je velmi omezená. Klienti, kterým je v průměru 28 let, už nemůžou vykonávat všechny oblíbené činnosti. Ergoterapie neboli léčba prací je omezená. Nové keramické předměty už v dílně nenajdete. Uživatelé se ale dál snaží vyrábět šité hračky, tkané koberce nebo pohledné výrobky z pedigu. Chybí jim také 2 pracovnice, které musely terapeutickou dílnu svaté Justýny opustit. Ta navíc není otevřená každý den, jak tomu bylo doposud, ale pouze od pondělí do středy, což výrazně komplikuje život vesměs pracujícím rodičům. Ti tak zoufale hledají pomoc u ostatních členů rodiny, poznámých a sousedech. Samozřejmě jsme podali odvolání na dotace MPSV, podali jsme také žádost na Zlínský kraj o dofinancování, s tom nám již bylo přislíbeno a máme vlastně
dány asi finanční prostředky v hodnotě 360 tisíc. Dali jsme žádost také na město Uherský Brod, kde máme přislíbeny další prostředky. Bohužel tyhle prostředky nám pravděpodobně vystačí jen na tento částečný provoz a nevíme ani, jestli to bude na celý rok. Na podzim tak hrozí uzavření dílny a 12 lidí se tak přestane rozvíjet pod odborným dohledem. Pracovníci a dobrovolníci Charity, mezi nimiž je i čerstvý držitel ankety Cena Ď neboli Dík Ivan Chrástek, totiž zdokonalují jejich pracovní návyky a učí je samostatnosti, uklízení, vaření, praní, žehlení, nákupu potravin, cestování nebo návštěvě plaveckého bazénu. Pomoc lidem s postižením, které jim neumožňuje zapojit se samostatně do běžného života, může kdokoliv z nás. Třeba tím, že si koupí na jarmarcích jejich výrobky. Utržené peníze zajistí nejen nákup materiálu, ale i výlety a návštěvy kulturních akcí. Je to pro ně velkou odměnou a velkou motivací do té práce chodit a snažit se být užitečnými pro společnost. Nemalé dopravní komplikace způsobuje úprava ulice Hradišská v Uherském Brodě. Řidiči by v úzké uličce, kde projíždějí autobusy a kde se buduje podélné placené parkovací stání, měli být opatrní. Úzká a plná parkujících aut, nicméně stále velmi frekventovaná Hradišská ulice v Uherském Brodě, je v těchto dnech v obležení pracovníků stavební firmy. Od 30. března tady pro větší vozidla těžkoprůjezdnou obousměrnou silnici rozšiřují a připravují na zásadní změny. Od 30. května tu totiž vznikne nové podélné parkovací stání osobních aut v celkové šířce 216 metrů. Budovaný pruh rozšíří stávající komunikaci zhruba o půl metru. Vymezené dlažební kostky poskytnou 25 parkovacích stání. Dojde také k úpravě vjezdů do domů a město myslí i na nevidomé. V projektu se počítá rovněž se zúžením nynějšího chodníku mezi odbočkou do ulice Vébrovy a sjezdem z Tyršových sadů. Mezi komunikací pro pěší a parkovacím pruhem zůstane volný zelený pás. Úpravy sebou nesou také přeložku stávajícího podzemního vedení a sloupů veřejného osvětlení. K zemi půjde také 23 stromů, které nahradí dřeviny nově vysazené. Konce prací na silnici v centru Uherského Brodu se řidiči dočkají v červnu. Do té doby by v ulici Hradišská měli být pozornější než obvykle. To je z dnešních zpráv Televize Slovácko z Uherského Brodu všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou u našich dalších pořadů.